My o tom mluvíme jako o nádherných, drahých projektech, historických, technologických postupech a já nevím, vědeckých rekonstrukcí. A přesto za náma vrčí ta motorová pila a přesto všechno odvážíme z bodu A do bodu B, aby nikdo neviděl vlastně, jak ten materiál zpracováváme. Kdežto já se tomu vůbec nebráním a klidně tady na tom YouTube kanálu klidně ukážeme, jak hoblujeme, jak brousíme nářadí, jak s ním pracujeme, jak ho vlastně naštelovat, aby vlastně těm lidem to šlo. Asi 11 nebo 12 let už třeba vyučuju studenty, kteří za mnou jezdí a jezdí pravidelně 2x až 3x do roka a učí se tohle řemeslo. To znamená, je to spíš výzva, než že by člověk jako zbohatnul a vydělal, ale někdy i musí udělat výzvu, aby se posunul dál, aby věděl, že ještě tady něco udělá a něco dokáže. Třeba lidi ani netuší, že vůbec ty dveře nejsou lepený, že jsou jenom na sucho spojený na čepadla a přibitý dřevěným hřebíkem a už jsou tam od roku 1870. A kdyby je nesežal brouk, kdyby nebyla druhá světová válka a tak dále, kde lidi si o to nestarali a byla doba před náma, kde církvi moc nepřálo, tak možná, kdyby postříkali ty dveře proti broukovi, tak tam byly dočka. Proč něco takového neskusit zachránit? To je ta myšlenka toho projektu.